teprve narození neoslaví, takže ještě mám pořád 3 roky. Ano, výborně, potlesk pro první závodnici, jak jsem říkal. Tak výborně, potleskem podporujete Mračkovou Johanku. Startovní číslo 302. Tak dámy a pánové, už nám slyší tedy třetí závodnice, Hrbáčová Nela, 303. Pojď, ještě pojď. Přidej, pojď. 2007. Tak uvidíme, možná, že to bude i pod minutu. Bude. Kolaciová Tereska. Rozhodčí, kteří sledují, jestli opravdu závodníci projeli všechny překážky. Tak další závodnice se nám blíží do cíle. Tak výborně, i další závodnice. Závodnice se snad tam snaží ještě pozdravit rodiče má. Asi svačinu dostala ještě na cestu. To je ženská, no, prostě potřebuje si pokecat. A tady je, jo, výborně, Lucko. Tak ale přesto podpoříme potleskem. Ročník 2008. Tak, Adama projíždí, vidíme to, ale to potom na konci řeknou traťový rozhodčí. Závodníci samozřejmě nemají GPS, jo, takže to není žádná sranda. Modrá, červená. Tak Tomáš Šišpera. Poslední branka a cílová rovinka. Prosím vás, hledá se startovní číslo 324,
Machalíková Míša. Nemáme ji na vrchu, na startě, takže jestli nás teďka... Tak pošleme to i dolů, kdyby to náhodou slyšeli. 324. Míša Machalíková. Nahoru, na start. Adam Kolařík, startovní číslo 316, přijíždí taktéž do cíle. Okamžitě nahoru, protože za chvíli bude startovat právě její kategorie. Tak nejmladší účastník letošního lyžařského závodu ve slalomu Jiří Juras.